Vítejte zpátky na Opuštěném ostrově. Stále jsem ztroskotával s Tomášem, no stále ztroskotávám s Tomášem. Ahoj. Dnešní plán je vylepšit náš ostrov. Musíme sem naníst spoustu palmových listů. Pokud jste neviděl minulý díl, je u Tomáše na kanále, jedeme to na střídačku. Vycraftili jsme tam smoker, takže máme jídlo. Máme tamhle water collector, takže máme pití. Teď v tom plně není žádná voda, protože ty si všechno vyzung. Ne, nevyzung. Nice. Dobrý, hele. No, ale došly nám listy, vole. Došly nám listy a je plný sluníčko, takže jakoby když pojedem, tak se plně spálíme teď, což... No, jak seš na tom se SPFkem? Mně se to furt zhoršuje, jakoby, abych řekl pravdu. A už mám jenom poslední čárku. Mám čárku úplně dole. Tak asi budeme muset sežrat to aloe vera, kámo, nedá se nic dělat. Tak asi ono. A to se prostě jí? To prostě sežereš, no. Fakt? Aha, dobrý. A SPFko v pohodě. Tak jo, tak jedem. No, takže pak, když tak bude muset sebrat aloe vera někde jinde, no. To se nedá. Máme nic dělat. Plný SPFko, já si ještě než odjedem, tak já tady... jsou ty palmový seplingy, kámo, jako... No, to je dobře, tam nám vyrostou nový palmy, to nech. No, mě by zajímalo, jak rychle to roste. Hele, pojďme si tady vyprázdnit inventář, ať jakoby si neberem zbytečný jako věci, jo? Jo, já jsem tady předtím někde zahodil svůj crude spear, ale já jsem asi mohl udělat stick pile, abych to tady neházel jen tak, protože... Tady je strašně moc sticků, takže jestli uděláme stick pile, tak můžeme tady to nabrat někde. Aha, on nejde udělat, jo, jde. Hele, stick pile, dávám to sem. Tak, tak počkej, já pozbírám všechny ty sticky. To jsem klidně naházet. Jasně, tak. Mám to. Dobrý, tady jsem udělal stick pile. Musíš dát tab, otevřít batoh a pak klikat na ty sticky. Chápeš? Jo. Už to vidím. Dobrý. Tak jo, já mám inventář, ještě udělám asi rock pile, jestli mi to nechá. Jo, jo, na ty kamení by to bylo taky dobrý, no, docela. Jo, tady. Dobrý. Ty vám máme dost kamene. Máme dobrý. Spoustu kamene, máme spoustu dřeva. Ale tady máme ještě logy, potřebujeme někdy v craftingu jako vyloženě logy? Ale ty pak můžeme rozsekat, ale klidně bych teď vyrazil, dokud máme to SPFko dobrý, ať vylutíme 15, další, 30, no. Další ostrov. A tady jsou ještě sticky, tak já teď se akorát musíme rozhodnout, na jaký ostrov pojedem. Jestli chceme znova tam ten... Já bych dal ten hostile ostrov, teď už bychom mohli zvládnout prostě. Kamo, kde jsi udělal ty pily? Jo, tady už to vidím. Kde máme raft, Tomáši? No. Kde je náš raft? Kamo, neříkej mi, že jsi ztratil raft. Jak já jsem ztratil raft? Tak ty jsi ho přidělával, vole, tak jak jsem mohl ztratit sám od sebe? No já jsem přidělal kotvu. No. Tak to kam to zmizelo, vole? To nemohl zmizet, ne? Kamo, co no budem to, dělat? To řekni ty mě, vole. Já jsem to nepřidělával. Co budem dělat? No, kamo, já nevím. A vidíš ho? Ne. No já ho taky nevidím. Tak toho nevidíme. Ale co, dva. Co je yucca fruit? Jako my si můžeme udělat jako raft, jo? No ale na to potřebujeme ty plastový... Ne, můžeme si udělat dřevěnej. Jo, tak yucca fruit tam nejde dát. Raft floor. Tak já se potřebuji napít, ale. Gyrocopter. Ty krásu, my už nemáme látku, co? No ne. My jsme si mohli udělat plachetnici. Plachetnici? Mm. Ale tak ta pojede jenom podle větru, ne? Ne, ježišmarja, tak přece to můžeme ovládat. Ale co teď budeme dělat? Hele, tím pádem my tady musíme prozkoumat tady ty vraky, protože teď jsme úplně v hajzlu. A bojím se, že pokud tady v těch potopených věcech nenajdeme látku, tak nevím, co budeme dělat. To vypadá jako malý žralok, to jako je roztomilej. Kámo, kam se nám poděl ten raft? On se musel despavnout. A nebo fakt odletěl, vole, někam. A jak by odletěl, teď byl přidělaný? No, odjel. Hele, tady jsem našel scuba tank, což je věc, kterou jako nevyužijem teď. Kámo, my jsme fakt přišli o ten raft, to mi neříkej. No asi jo. No tak to jsme v hajzlu, ale. No to je blbý, to se nemáme jak dostat na další ty... Jako můžeme si prostě vycraftit raft. Kámo, fakt nikde není. Na který straně byl přidělaný? A? Yes, máme látku. Dobrý, uděláme nice. Si nový raft. Ty krás, tady věcí. Ration, electrical part, duct tape.
Ty kráso, kámo. Kámo, tak Rešon to je dobrý, tam je voda a žrádlo, to se nám... Kámo, ale v téhle lodi kolik toho je? Ještě na tom spodním patře, jestli něco nebude. Dobrý, jdu zpátky. Tak jo, tak tím pádem v dnešním díle si vycraftíme nový raft, protože... Nedá se nic dělat, tam ten, co ztratili, vole. No a počkej, a jak pojedem? Musíš udělat nějaký pádlo, ne? Plachtu, teď ti to říkám. No ale tak to tě ponese jenom tam, kam se tomu bude chtít, ne? Máš, ty jsi nikdy nejel na plachetnici, co? Jde to vidět. Jde to vidět. Hele, sleduj, Tomáši, co jsem našel, jo? Mám tady plechy. No, jasně, mám tady super. Air tank na potápění. Mám jasně. Tady flare gun, tomu nebudem střílet, protože se nám na něco bude hodit. Mám světlo. Lucernu. Ne. No tak a to, ať to nevypotřebováváme, to se nám bude hodit večer na ten ostrov, až půjdeme pro věci. Myslíš, že to má nějakou baterku? No určitě, vole. Ty si myslíš, že to je perfect handy mobile? Handy solar powered light. Aha. It will probably last forever. Aha. Takže, máme tady světlo. Proč bys to... Nevím, chtěl jsem si ho vzít. Dobře. Pak tady máme vehicle electrical part, takže... Jasně, to budeme potřebovat prostě. Pak stejně, že jo? Tak, duct tape, to si myslím, že je jasně. Velmi potřebný. Tak my to budeme potřebovat na opravu toho letadla potom, ne? Tyhle ty věci je možná to možný, stejně. Je to možný. Každopádně já teda tím pádem začnu craftit raft, protože je možný, že prostě tahle hra samozřejmě je pořád v alfě, už jenom, nebo jenom třeba 10 let, takže se nemůžeme zlobit. Takže je možný, že prostě, když si přivážeš ten raft, tak nemusí fungovat, že je lepší ho beachnout. To jsem nevěděl, to mi jako nedošlo. Dobrý vědět teď, no. Je to dobrý vědět, jako, hele, jsou to věci, ze kterých se prostě poučíš. Tak, dobrý. Teď mám kladivo, což znamená, že můžu jít do vehicles, udělat jasně. Wood raft base. Mám to dělat na vodě? Asi jo, co? No a bude to jezdit samo? Počkej, takhle ti to odjede, ne? No a jak to pak dostaneme ale ze souše do vody? No tak to dej to na tu stranu, kam jde ten ocean tide, vole. A kam jde? Takže to bude tlačit k ostrovu, ne? To musíš na druhou stranu. To je možná tady jdou vlny k ostrovu, no. Dobře, Tomáši, chytrý. Takže pokládám. Dobrý. No. Raft base. No, čum, a teď se to odneslo... Dobrý. Drží to. Zatím. My to můžeme nějak jako vzít, nebo nám to prostě počkej, teď ujede? Se to otáčí trošku. Můžeme to nějak chytit? No, dobrý. To si nemyslím právě úplně. Tak, hele, teď mám teda raft base. Raft floor, jsou 4 styky. Třeba 4 no. Styky. Můžeš sem dát tu lampu, prosím tě? Jo, já ji vezmu. Jakoby je solární a vydrží neomezeně dlouho, Tomáši. No tak a když jsi měl tam, kde si craftil, vole, tak... Tak, styky... Tak. Děkuju. Což znamená, že teď na to můžu postavit. Vehicles. No pořád čekám, co se raft floor, jo? No jasně. Tak. Super, to je nádhera, no to vypadá tak. Skvěle. Teď můžu... Potřebuji lano. Jedno tam leželo, ne? U nás. Fakt? Tady jedno bylo, jestli jsem ti ho pak nevzal, nedones, to se taky mohlo stát. Jestli tady není, tak už jsem ti ho dones. Já bych jenom chtěl říct, že mám jedno srdíčko, kámo. Tomáši, nejsme na tom teď úplně dobře, abych jako se přiznal. Já jako bez toho antidoudu jsem v píči, takže já potřebuji tu flašku. No já vím, hele, odjedeme na jiný ostrov a budeme tam v bezpečí. Stavím nám prostě obrovský raft, jo? Jo, obrovský. Já doufám, že to je třeba pak pro jednoho člověka jenom, nebo... Ne, to půjde, hele. Tak. Plachtu. Aha, Tomáši? No? Můžeš nastoupit? Jo, jsi si jistý. Počkej, a jak... Kam jedeš? Jo, moment, my nemáme jak to ovládat. Ty vole, to je, kámo! Škoda, že to někoho nenapadlo předtím, než jsme to udělali, že to nebudeme mít jako vláda. Počkej, že to někoho nenapadlo. My bychom potřebovali ještě jednu plachtu, Tomáši. Protože z té plachty bychom udělali zatáčení. Takhle, když nemáme zatáčení. Pojď, ale víš co, nastup si. A,
A co budeme dělat, když umřem? Nastup si, Tomáši. Tohle nechceš to aspoň savenout? Já jsem to savenul předtím. Před čím? Předtím, než jsem začal dělat tady ten raft, který nám je možná k ničemu. Tak jo, sleduj. No. A kam teď jedem? My jsme asi beachnuli. No jasně, protože tudy vede, vole, ten prout. A teď co? No. To jsem rád, že jsme strávili tolik času děláním posranýho raftu. Máme oba dva jedno srdíčko. Lidi budou prostě tak vytrigrovaný zase. Já se vám omlouvám prostě, ale za všechny profesionální jako hráče. Žízeň a hlad to není tak hrozný. SPF-ko jsme sežrali, to je v pohodě, ale pořád mám status poisoning a pořád umírám. Můžeš mi pomoct vytlačit ten raft? A jak to chceš vytlačit? No, já nevím. Teď ho tlačíš na druhou stranu. No a kam se ho snažíš vytlačit? Na vodu. Ty jsi ho dal na kámen. No já chci právě ven. Aha. Ale teď pak odjedem a budem v hajzlu. Ne, no teď to chcem. Ale jak se vrátíme? Ale Tomáši, nestarej se o ty lešingy? Věci. Máš lešingy? Než tam pojedem, jak si uděláme antidote? No teď to najdem, to najdem všechno. To mě fakt klepne, vole. Tomáši, tenhle raft nás zachrání. My se musíme dostat pryč z tohoto ostrova. A? Jo. A? Jo. A? Tak, a teď nasedni. No. Nemůžu. Jo. A jdem. Kam? A jdem. No, to je právě ta věc, že my jdeme tam, kam nás zanese vítr. Ale teď to je přeci úplně největší blbost, co můžeš dělat. Není, Tomáši, teď. A jak se dostaneš zpátky? Ale, no. No to nevím, to vymyslíme. Kdyby jsme měli... Já to nechci hrát. Počkej, proč? My jsme si mohli vlastně vykraftit pádlo, to mě nenapadlo. Kamo, já nevím, co děláš. Počkej, dá se vůbec vykraftit pádlo? Tak jasně, že to půjde, ale budou ti třeba chybět. Tak aspoň stáhni tu plachtu, ne? No, ne. Teď jedeme, hele, jedeme tamhle k té lodi. Ne, jedeme. Zjistí to pádlo, vole. Jedeme, tak teď už tam musíme dojet. Ty krásno to bylo. Nevím, žralok možná třeba, vole. Nás který tady přece není, když jsi říkal, že tady není, vole. Nás trochu vychýl z toho, z kurzu. No to je jedno, vole, já stejně umřu, to je úplně fuk. Raft motor, raft kanapy, anchor, jasně, wood floor. Který je náš ostrov? Ten za náma, ten za náma. Jako potřeba bychom trochu odbočit. Ty já krásno, tam je kosatka, kámo. No. Já nevidím na tom kompasu, jak je tma, ani kterým směrem koukám, takže... North. Takže to bude east. Bude south. Ne? Hele, já už to zvládnu zatáčet south s tím. South east to bude. Jdeme tamhle k té lodi, tam budou suroviny. Uvidíš. Kvělý. Hele, já... Stačí zatáčet tak, že slezeš do vody a jakoby ťukneš do toho. Tomáši, věř mi, já mám plán. A jak to uděláme, až se budeme chtít vrátit? No, tam najdem věci, co potřebujeme určitě. Jaký? No, to nevím, že jo, jaký. Jako novou loď. Nebo... tak tady je loď, jako. Hele, sleduj, teď vytáhnu plachtu. Tady maličko poťuknu a jdu nahoru. Jo? Sleduj, je. Mm-hmm. Je. Tak teď jsi to překlopil a vyhodilo mě to. Je. Dobrý, tak jsme v prdeli, no. Tak jo. Tak gratuluju, to byl totiž skvělý nápad, vylejzat a strkat do toho. Počkej. Proč to je vzhůru nohama? Protože si do toho strkal z vody a přetočil jsi ten raft. A myslíš... Jako, co jsi čekal, že se stane, vole? Myslíš, jo, já ho přetočím za zpátky. Myslíš... Jak? Když tam máš obrovský stožár a plachtu. Jak to jako hodláš přetočit? Tak... No, tak jsme v prděli, tak vole. Tak teď asi budeme muset doplavat tamhle k té lodi. Ne, teď doplaveme, vole, zpátky. Ne, ta loď je blíž. No, ale jakoby my umřem, chápeš to? Proč bychom umřeli, Tomáši? Protože chcípáme na poisoning a místo toho, aby jsme jeli na ostrov, kde víme, že jsou kokosy a lešingy a můžeme si tam udělat, vole, ten antidote, tak jedeme k posraný, vole, letadlový lodi, protože, vole, jsi udělal plachetnici, se kterou se nedá zatáčet. Hele. Já jsem rád, možná teď jsem rád, že jsi to savenul předtím, než jsi začal dělat ten draft, protože to je úplně waste surovin. Tomáši, a budeme muset nahrát tam ten save. Tomáši, dobrý je, že máš světlo. Mhm, to je skvělý.
A k čemu mi to bude? Your raft has drifted far away, it will be lost forever. Jo, teď tady plave žralok. Ale neútočí do mě. Prosím tě, ty to světlo a tyhle ty věci, co jsi našel, uložil jsi to až potom nebo předtím? Jo, potom. Máš, to máš úplně zbytečný strach. Ne, teď jako reálně. Ne, fakt jsem to uložil předtím. Takže předtím? Jo. No takže když to teď vole načte. Jako potom, já jsem to našel, pak jsem to uložil, než jsem začal stavět ten... V klidu, Tomáš, neboj se nic. Neboj se, já... Všechno v pohodě. No Tomáš je takový trošku nervózní ze situace, která se nám tady stala. Naštěstí máme u sebe nouzovej ration. Máme špatný srdíčko trochu, no. No, dejme tomu, že to Tomáš možná trošku rage quitnul prostě. Nechápu, nerozumím, vlastně nevím proč. Jdeme se podívat do lodi. Harry, jdu do baráku. Jo, tak... Tady asi ne, hop. Počkat, dostanu se tam nebo ne? Dobrý, dostanu. Jsme v lodi. Tady 100% najdeme spoustu užitečných věcí, najdeme tady způsob, jak se vyhýlovat a tak. Je to tady takový lehce tmavý. Droboučce, to přijde jako spíš nějaká hororovka. Ale jako nejsou tady žádný strašidelný zvuky ani nic, takže to je asi jako dobrý. A tady to je zadělaný. A čau Tomáši, ty starý čkvětnul, vítej. Ne, já jsem šel pro merch. Já, kámo, umřu třeba za půl hodiny, podle mě, k herního času. Bych chtěl jenom říct. Tomáši, všechno je dobrý. Co mi to tady ukázalo, vole? Všechno je v pohodě, našel jsem letadlo. No teď, kámo, tohle je ending location, sem se pak máme dostat, opravit to a jít do hajzlu. My jsme sem vůbec neměli chodit teď. Tak já jenom koukám, jestli není nějaký jídlo, nebo něco, co nám může pomoct, víš, trochu. Jo, tak právě jsem umřel. Fakt? Super hra, kámo. Skvělá taktika zvolená od tebe. Děkuju. Je to parádní. Proč mi pískají hodinky? Protože umřeš za chvíli, vole. Aha. Jo, ale tak to je ten poisoning, no. No. A co s tím uděláme, jako? Nevím, ten poisoning není úplně dobrý. A kdyby se chtěl zeptat, jestli tady je nějaký loot, není tady vůbec nic, Tomáši. No, protože tohle je ending location, kam ty nanosíš věci, opravíš letadlo a jdeš do hajzlu. Jo, tam nic nebude, já jsem ti to říkal celou dobu, vole. Tomáši, myslím si, že... Víš, jak jsem říkal, že sem vůbec nemáme chodit? Jo, pamatuju si přesně, jak jsi to říkal, no. Přesně, jak jsi to říkal, to si pamatuju. Jo, tak to, jak jsem říkal, že sem nemáme chodit, tak jsme sem neměli chodit. Repair plane, stock food, water fuel, no, jasně, no. Jo, no dobře, tak já jdu teda zpátky za tebou, jdu ti pomoct. Jdu ti pomoct, Tomáši. Akorát teda... Ne, tady je krab, ten tě zabije. Nás to dostává do svízelné situace. Dostává nás to do situace, že teď oba dva chcípneme a v dalším videu začneme předtím, než si začal kraftovat svoji loďku retardovanou, kterou si pak přetočil. Ale, a uděláme to jinak. Ale já prostě, víš, já jsem měl vizi, Tomáši. Mm-hmm. Já jsem měl vizi a prostě každý vizionář se někdy prostě jako... Skvělý. Utne. Chápeš. Rozumíš. Myslím, tak ale, pojď, já tady ležím. Počkám, až tam přijdeš, umřeš. Odpočíváš tam. Jo. Jsou barely, jsou dobrý, to můžeme použít na raft base, ale není tady jediná palma a nic, co bychom mohli použít. Měsíc nám krásně problikává, lampa svítí. Palm sapling, vyroste tady palma. Díky. To je přesně to, co jsem říkal, no. Jo, super hra. Daleko jsme se dostali, je to dobrý. Hele, ale při poslední smrti jsme vydrželi den, teď jsme vydrželi dva dny. Ne, to se počítá dohromady. My jsme pak ludnuli ten save. Aha. Na konci mýho videa byl den dva. Takže průměrně vydržíme v téhle hře půl dne. No tak my si dáme náš život trochu dokupy a v dalším díle nevím, co budeme dělat, protože nemáme tu loď, takže stejně budeme muset vymyslet, co budeme dělat, ale na to se můžete těšit až v tom dalším díle. Mějte se krásně a zase příště. Čau! Čus!